ten usedlý pán z třetích let je o 25 roků starší a o 100 tisíc cigaret a o 100 tisíc knih, v nich během doby našel svůj vyděšený smích a zajíkavý kašel. Tím čtením ztrácí oči, jistě jsou kráno rudé, když do nich kanou kapky, tak pověz, nač ti bude. Marilyn, Marilyn, smutek marných vizí, co pak ty pochopíš?